A já jsem Maki a vím zase dalšího Residentu Evil Village. Minule jsme skončili tady u krásného mlýnu. Mlýnu. A jdeme se vrhnout na naší obří rybu. Obřího sumce, nebo nevím, co to je za rybu. A trošku se toho obávám, když tady budem skákat muset. Jak to říct, no. Takže ještě potřebuju, já potřebuji pádlo určitě. Jo, a klíč od lodi. Dobrý, to mám. K čemu kurva potřebujem klíč? Ježiši Maria, pro ten klíč se prej musím vrátit. Víte co? To je pěkně na pěst. Chci mít teda tudy nebo tam tudy? To jdem nahoru. Člověk neví, že jo. Tak kde najdu ten klíč? Hej, ale náboje, to bylo celkem užitečný. Tak jdem se mnou, dobře, tak jdem třeba tudy. Tak můžu to tady rozbít, proskoumat, určitě. To bylo zajímavé, cool. Takže tím pádem tady ještě jako něco budu dělat, jo. Ježišmarja, tady zase na mě něco určitě zaútočí, vyleze, cokoliv. Úplně to vidím před očima. Ale to zvládnem, protože potřebujem klíč, jak se nedostaneme dál. Víte co? Beru si pistolku. Ne, beru si brokovnici. Ježišmarja, už tady zase něco slintá někde. Už jsem to slyšela. Sakra, ono jich je tady trošku víc, než jsem čekala. No to je fřídí. Tady si mě všimně dřív, protože já bych chtěla zautočit na jedno a pak na druhý, a ne na oba dva naraz. Tady má tohle. Hlava! A hlava! Dobře, hlava to nebyla, takže stane. Do prdele, mám stále i ten druhý. Dobrý, jsi mrtvej a mě už taky potřebuju nabít do prčic. Já mám jenom 6 nápojů. Zrovna když brokovnici používám nejčastěji. Dáte mi taky maso? Asi ne, co? Je tady něco, co můžu sestřelit? To by celkem bylo cool. Ale něco. Dobrá! Ježišmarja, tohle je nějaký veliký, hnusný. Proč to má? Vyrobte munici pro výrobce o tebe. Co? Ježiši, ne. Já ho... Doufám, že to stačí. Já se ho chci zbavit. No vidíš, už ti to spadlo, tak si vezmu pistolku a začnu do tebe střílet o 106. Krása. Sakra, onych je tu víc. Dobře, tak vás naženu vás sem. Ne. Jo, to bych se musela trefit. Ježišmarja, štěstí, druhý strany, fujky. Umřej. Ale jeden na píči. Dobře, teď nevím, jak se mám bránit. To nevadí, tak pak se ošetříme. Nabíj si, jo, 105. Ježišmarja, tady je nějaký magor. Fuj, druhý magor. Mám to? Klíč od loďky. Teď slyším ticho, takže asi to máme pravděpodobně. Koukneme se tady, rozhlídneme se ještě tady po něčem. Mohli na mě zautočit ještě z druhé strany, aspoň že jsou tak blbí, že to neudělali. Dobrý, už jsem myslela, že tam někdo je, jak se tohle to začalo hýbat. Fuj. Dobrý, vezmeme tady svoje prašule, které můžeme vlastně pak prodat a jdeme ještě sem. A možná si vyrobím ty náboje, ty by nemuseli být tak špatný. Krátká vzdálenost. Teoreticky ta ryba už mohla být tady. Fuj, radši jdeme pryč. Jdem se vrátit a jdu si vyrobit ještě teda ten, ty náboje na, do zásobníku. Sadím si, že ta ryba mě normálně tady pozoruje, protože ta voda se tady pohybuje. Fuj. Umíte si představit, když teda jste na lodi a je tam nějaká teda ryba, obří ryba a jak vás pozoruje? Sadím se, že to dělají. Sadím se, že jo. Jo, udělám si ty náboje. OK, ještě mě tady teda překvapil jeden. A, dva. To nevadí. Jste kaput. Umři. Pava, pojď sem. Ježíš, pana, musíš se tak vrchočit. Asi všechno. Dobrý, vyrobila jsem si 9 nábojů, není to sice moc, ale aspoň něco. Dáme teda klíčky od loďky, který teda nějakám použijeme, ano. To je tak divný. A někam pojedeme. Asi myslím si, že moc daleko nedojedeme. Posouváním, jo. Počkáte, jak se dostanu dopředu. A já mám plout tam? Asi jo. Budu v to věřit. Uj. Umíte si představit, že vás to, na vás to teďka spadne. Prostě bl. No nic. Dostaneme se někam. Ano. Ahoj, rybička. Ta byla hnusná. Řekla bych, že moje lodička už tam v životě nebude. V životě, protože mi sežere. A tak mě tady uvězní. Že jo? Divný. Očekávala bych to. What the hell? Research post or something? What the fuck are they doing here? Já se lekla, ty bogo, kdo to je? Ježiš, to si vůbec nepamatuju, že tady ještě někdo je. Ethan! I gotta say, I'm surprised you made it this far. Teďka nemám šajna, kdo to je? Chrissy. Nevypadal předtím jinak? Asi ne. Možná jak měl tu helmu, tak mu nebylo vidět, že jo, kdo ksichtu.
Zajímavý, že přišli až sem a žijou. What kind of readings? What's moving? Unknown, but my guess is we've been here too long and Miranda knows it. Hey, hey, did you say Miranda? How are you involved? Leave it alone, Ethan. You are out of your depth. What about the sample analysis? It's definitely related to the mold. Jak můžu vidět sakra o Mirandě a úplně o všech a chápeme se. A o rybičce, ňamka. Teďka přežil to nebo ne? Já chápu, že ta ryba chce mě hlavně, jo? Chce mi dát pustinku. Ježišmarja, to je ten týpek. To je tak divný, jak má ty oči i na těch zádech. Dokonce mají tetování, cool. Miranda sent you to slow me down? You're pathetic. What are you talking about? What the fuck is wrong with you? Dobrý, proměnil se opět v rybičku, tím pádem radši utíkám, protože ne, že ne, nechte se radši ohlížet, protože já většinou se ohlížím, radši zdrám, protože je mi jasný, že tady musíte prostě utíkat. Možná tak pevnina je možná tak dobrý místo, kde jste v prostatě trošku v bezpečí, ano. Nežine, ty vojáci asi podle něj už nežijou, nebo... Kde jinde by byli? Doufám, že tady najdu něco, co bude užitečnýho. Rozkoumat? Vypustit tu vodu, jasný. Aby mělo sucho, aby my jsme tam mohli chodit. Kurva, není tu elektřina. Jsem v řidi. Můžu tu elektřinu nějak tady vytvořit? Tam to vypadalo celkem nadějně. A tím pádem se budeme muset někam přesunout. Aha, kadibutka. Víte co? Já mám tak ráda kadibutky. Říkám to v každém dílu. Třeba tady najdete něco užitečného, například jako tady. Dobrá, tak se pustíme asi dál. A když se tak vezme elektřinu, tak to je jedině... Jo, větrný mlýn. Ale slepice, ne, kohouti. Kohouti, otevři, jo. Krystal, ok, to můžu prodat. Ne, že ne, už tady dlouho, fakt dlouho nebyl ten týpek, u kterého můžeme prodávat věci. Ne, že nemám toho celkem dost a chtěla bych se toho zbavit. Já vím, že teďka bude rozbitá, ano. Rupni. Jedu na stranou, no to je jedno, že jo. Krása, jako vážně, no, jako kdybys to nečekal, ježíš. Trošku reality. Tím pádem jdeme dolů. Má se skočit ty takovýhle žebříky, mají se skočit jako ve filmech, že takhle se vezmou za ty tyče a jedou. Dobře, tak ne, no. Nebudeme fantazírovat radši a jdeme najít druhou kliku, která bude tamhle. Super. Jo, parkour, ten mi vždycky šel, jo, v tom jsem přece přeborník. Myslím si, že to víte taky. Dobrý, tady jsme si teda něco sundali. Teďka, když určitě tudy půjdu, tak ta ryba po mně půjde. Žrámo pro rybu, tak ale zdrhej, čím se běhá? On chodí strašně pomalu. Dobrý, on teda chodí tudy. Tudy. Běžím, již má Ethan, jsi tak zpomalenej. I moje babička je rychlejší, což je pravda. Je zajímavý, jak tady je všechno daný. Paskama, nebo prostě takhle. Počkat, kudy mám jít teďka? Tady jsem něco sundala, nevím, co to bylo. Jo, tam asi na té druhé straně? Ne, tam se nikam nedostanu přece. Tudy nikam se nedostanu, kam se mám dostat? To mít zpátky? Asi. Proč ta ryba najednou nic nedělá? Nahoru, dolů, co?
Tam nejdu. Dobrý, spadla to, můžu tam jít. Fuj. To nebylo, prostě se nevěděla teďka, co mám dělat, tak Venda trošku poradil, nebo spíš taky nevěděl. Ty oči jsou fakt hnusný. Chtěli byste mít oči na zádech? Já teda ne. Tudy, tohle je bezpečná zóna? Mohla by, co? Tady se to nedá, jak to říct, nemůže se to propadnout, tak je to bezpečná zóna. Fuj, kola, auto, hnusný. Tady jsme něco rozbili, ano. Níze. Čemu mi jsou prachy? Ale jsou taky věci. To pak tam nechám a vezmu si pak zatlačit. Oh, to bude nějaký zase ten plovák, kam jsme potom mohli chodit, že jo? No, tak sakra. Takže tím pádem budu muset najít ještě něco. Můžu jít tudy? Můžu. F-ko otevřít. Uj. To smrdí, no věřím tomu, ty červy jsou tam fakt hnusný. To musí tlejt takovou tou rybinou. Uj. Dobrý, tak teďka jsme udělali co? To je hezký, můžeme tudy projít. Tady můžu prozkoumat a můžu se dostat doprava či doleva. Tak jdeme sem, protože tohle je víc, jak to říct, asi tam víc potřebuju jít. A přejdi, krása. Tady budu pak muset jít asi na tu druhou stranu. Vezmem tady věci, který... Jo, to je pak na tamhle, to budíš. Náboj Magnum, zajímavý. Tudy... Mám zmáčknout tohle. Jsou oranžový. Tohle nevím, co dělá. Takový zmatečný, co všechno musíte mačkat. Dobrý, tak jdem asi zpátky. Tady to projdu, ano. Tudy to neprojdu, takže budu muset zase mačkat nově. Budu doufat, že... tak to se musí mít tudy rychle. Ježiš, to je hlavolám, ty vogo. No, pojď nahoru. Ježiš, a tohle zase... Jsem v řiti. Já jsem v řiti. Teď já umřu. Jo, musíte tam toho hodně mačkat. Tak jdem znova. Teď už vím, co má mačkat. Vlastně všechno, když se to tak vezme. A když se tak vezme, tak musíte být mega rychlí, ale moc tady času není. Dobrý, tak tohle to zase rozbiju. Ano, nějaký náboj. Tohle mačkám. Oranžová. Modrá. Máme to se klepe, jak to tam mám rychle doběhnout, když člověk není tak rychlej. Teď to doběhnu. Už jsem tam fakt byla. Mám to. Jo, dobrý. Tak jdeme dál. Projdeš tudy nebo kde seš, abych viděla, abych nechtěla přes tohle to jít a ty bys mě jako sežral. Takže je to bezpečný, prosím. Divná hudba stále je, takže čekám, kdy vyleze. Dobře, se vsadím, že teďka tady ukecávám, když přes to půjdu, tak mě to sežere. Dobrý, tak se jdu na to a jdu. Dobrý, tak to bylo o kousek dál. Dobrý. Fuj. To má tak divnou hlavu. Už tudy můžu projít, v toho doufám, že jo. Ježíš Maria, itne. Ty vole, ty bys tudy měl utíkat sprint, abys nechcípnul. A ty jdeš jak zpomalený film. Takže znova chcípnu, že jo. Běžím, tady se zastav utíkem. Jsem prostě nejlepší. Já vím. Budeš tam ještě taky? Nebo budeš teďka někde jinde? Pak jdu. Teď hlavu na tebe. Jseš rychlej, sleduj mě, mami. Jo, sleduju. Kam teď, asi tudy. Ne, že nemá fakt dobrý skoky, to se musí nechat. Určitě se polepší, mámo. To je, kdyby ho sledovala, nebo jakoby on k ní mluví, jako kdyby ho sledovala. Možná to je, to nikdo nevylučuje. Počkej, když jsem tohle udělala, tak už jsem sem něco vdala, nebo že můžu jít... Aha, dala jsem sem něco. Dobře, tak to tam dej. Máme druhej, ano, ty jsi přeskočil, teďka tam můžu já. A to se vyplatí. Já vím, že teďka zbytečně střílim a plácám nábojem, ale ono to je rychlejší. Cool. Jsme, nevím kde, prostě na nějaký divný nevím čeho a dostaneme se po žebříku nahoru. Dostaneme se dál. Tady nic není. Tady tohle. To zapnu, co se s tím stane? Řekla bych, že něco s tím jeřábem, jo. Vydá mi něco, co si pořádnýho macka, nebo co jsi to chytil? Ježíš Maria, vážně se mi tady ještě ukáže slis? Nechápu, že to je na schvál, ale prosím, já už nechci říct. Ježíš Maria, seky, i dnes jsi zpomalený. Již vylez nahoru. Bože. Kdo by chtěl mít takovýhle chlapa, který je zpomalený? Dobrý. Jdeme sem. Myslím si, že tady už asi na mě nemůže, když jsem jakoby v bezpečný zóně, budeme tomu tak říkat. Sice hudba ještě neustála. Vlastně jak se dostaneme zpátky? To mám si mít tou stejnou stranou? Jejde, vyskočí až sem, to je dobrý. A, ano, tohle. Mám to. Tohle nechci, radši to tady obejdu. Prozkoumat. Takhle to tam vylézt nejde, překvapivě. Jo, já jí tam musím dát a povotočit s tím. Jasný, okej, okay, tak tam dáme...
kliku. Teďka nevím, na jakou stranu musím točit. Asi budu říkat, že takhle možná. Až úplně do konce. Teďka si tu kliku prosím, ano, vem. A teď už tam můžu. Krása. Věřím tomu, že on vlastně do toho teďka strká, pokud si dobře pamatuju, tak aby to spadlo. Což jako spadne to tak či tak. Teďka kdybyste slyšeli nějaký divný chrápání, tak jo, byla to Zoe. Tady má hezky naručí a chrápa. Teďka to vypadalo jak nějaký skok z těch, ježišmara, z čelistí, takže tak no, nebo z megalodonu, jedno z toho. Krása, měli bychom to mít. Ok. Elektřina, otevři stavidlo. Jo, teďka nevím, kde to je, sakra, jak se tam dostanu, tudy se tam dostanu? Myslím si, že jo. Otevřeme stavidlo. Ježíš, to jako ještě musím tady namačkat. Jo, tamhle to vidím. Oranžová, tady má být modrá. Bylo to otočený, přišla jsem na to. Cool. Tak, můžeme to dát. Když se tak vezme taky, proč budete mít kód přímo nakreslený hned vedle, když si to člověk má pamatovat, má to být tajný. Dobrý, stavidlo jsme teda udělali, takže tam nebude aspoň voda. Ale teďka přijde ten... Najdi cestu pryč, super, je to přes něj. Ahoj, chceš mamku? Má fakt krásnou ploutev. Já musím jít asi za něm, co? Ne, já půjdu tady. Dobře, musím jít za ním. No, jeho nebudeme, jak to říct, nepůjdeme za ním, protože přijde ten fight a ten bude nadlouho, protože je fight dlouhý, těžký. A myslím si, že zatím dnešní fight s ním, sice jo, třikrát jsem umřela, myslím, že to bylo třikrát, aspoň jsme umřeli teďka za dobrou věc, no za dobrou věc, jak se to vezme. Já doufám, že se příště dozvíme teda, co se stalo s těma vojákama, protože myslím si, že tak lehce by se nenechali zabít takhle jednoduše, takže uvidíme, jestli se tam ještě objeví, to prozkoumáme příště. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus.